Čau, já jsem Voodoo 808 a dneska vám ukážu od začátku do konce, jak udělat propracovanou melodii. Ukážu vám bez jakýkoliv cenzury přesně to, jak to dělám já. Beaty dělám 13 let a rád naučím začínající producers věci, které tady nikdo jiný v Čechách neučí. Všechny zvuky, co používám, si můžeš koupit na www.voodoo808.com. Mám tam drum kit, dva one-shot kity, gross beat bank a loop kit. Takže když si to koupíš všechno, tak z toho můžeš poskládat bangry, vydělat milion korun a koupit si třeba auto nebo něco. Sponzor dnešního dílu je Recreation, který stojí i za tímhle trikem, který mám dneska na sobě. Můžete se ho koupit na www.ufosport.cz. Najdete tam i další merch. Díky všem, kdo pravidelně koukáte na mý tutoriály v FL Studio, který vychází pravidelně už 3/4 roku každou neděli na YouTube Voodoo 808. Pojďme se vrhnout na ten beat. Let's go! Začnu tím, že jdu do složky Plax. Vyberu si nějaký dobrý zvuky. OK, z tohohle by mohla být dobrá basa. Prodloužím to na celou dílku. Dám to o 3 oktávy níž. O 4. Proč? Vlastně bavilo mě to víc na tady ten resample. Když používám one-shoty, tak často dávám tady ten mode na stretch. Ale v tomhle případě to neudělám. Dám to tady na B3. A přidáme nějakou melody. Zkusíme tuhle. A dáme mode, stretch, vypnu use loop points. A jdem vyrobit nějakou melodii. Jo. OK. Zkusíme třeba to. Nice, to mě baví. Označil jsem si všechny command A a dám to, kopíroval jsem to. Dal jsem command A, command C, command V, nebo můžete dát command B. Zkuste tady to a uvidíte, že se vám to bude hodit. Feelím to, znova. Držím shift, přetáhnu to doprava, dám to v oktávu vejš tím, že držím command a dávám šipku nahoru. Jo, tohle mě baví. Ale hrozně to bolí. Zkusíme to dát tady na to metro. Dal jsem command C, command V. Tady command C, command V. Slyšíte ten rozdíl? OK, uděláme chord progression, takže tady to jsou takzvaný bass notes a ty dokážou tu melodii tak oživit, že když jsem na tohle kdysi přišel, tak jsem si říkal, oh shit, tak takhle se dělá hudba. Myslel jsem si celou dobu, že to bylo jinak, ale melodiím hodně sluší tady to. Když to chcete, pak jsou případy, kdy to člověk nepotřebuje. Musíme to dát v oktávu vejš. Úplně nefílem ten zvuk. Tenhle. Musíme novej. Zvuk je moc dlouhej, děláme to. Asi bych neměl vybírat tady v té složce, spíš v keys. Protože každý ten druh zvuku je dobrý v určitou chvíli a tohle úplně nefílím. Takže pojďme zkusit tohle. Jo, teď na to přidám gross beat. Takže mám to na 4. mixer channelu, v mixer racku. Dám G. jako gross beat. Pokud máte nějakou jinou aplikaci, teda nějakou jinou nějaký jiný efekt, co začíná na G, tak vám to nebude fungovat. Otevře to prostě tu první, co je na G. Dám to v oktávu vejš. Command A, command čipka nahoru. Přidám pretty parametric EQ 2.
vejšky slumíme. A teď bass. Root note. Bass note, sorry. Bass note se to jmenuje. Dám to na sedmičku, přidám Fruity Parametric EQ 2 a vemem tomu takhle ty vejšky, ať mají hi-hats pak nějaký místo. Vemem tohle všechno. Necháme jen low, mid, bass. Ještě Ford, tam je moc vejšek. Ten zvuk jakoby má ostrý pasáže, takže ještě to takhle slumíme. A zkusíme tady ten efekt, ten mám oblíbený. A už kolem něj brousím pár posledních tutoriálů, vždycky jsem si říkal, a s tímhle, já by se dal udělat beat. Akorát problém je, že u takovýchhle zvuků je potřeba, jako on fakt na sebe hodně bere pozornost, tak se to poslechne. Něco se děje špatně. Tady mode, stretch. Dáme to v oktávu vejš. Dám oktávu níž. Jo, tady je chyba. Mode stretch. No, tak jsem nakonec ve finále skončil na mode stretch tady. I když jsem myslel, že multi sample bude lepší. To je jedno. Každopádně je to prostě working progress, dokud to neuložím. Jo, přidáme tady tu flute. Ne, přidáme jinou. Tady v tom soundkitu je fakt miliarda flutes, který dodávají atmosféru. Bojí mě tady to. To moc neřve, tak to zkusíme. Ale důležitý je uvědomit si, že všechny ty zvuky, co tady jsou, tak jsou naladěný na C. C5. A tady ta melodie není na C5, to je na B4, takže i ty efekty, i ty flutes, všechno je naladěný na C. Takže tím pádem se dají kombinovat ty zvuky do sebe. Ne všechny one-shotky ty jsou udělané takhle OK, ale já jsem si dal záležet na to, na tom, aby to takhle bylo, protože se to používá nejlíp. Když máte one-shotky, kde jsou zvuky na C, na E, prostě na různý, jsou naladěný různě, tak ty zvuky jako můžou být dobrý, můžou být použitelný, ale je s tím víc práce, když nejsou všichni sladěný. Takže já jsem si dal tu práci, aby to všechno bylo ready. A teď si poslechneme, jak ta flute zní tam, kde má být, na B4. Dáme jí v oktávu vejš, nevynikla. Většinou se držím tady těch ghost notes z jiný melodie, co používám. Většinou se jich držím, ale třeba teď slyším, že ta flute funguje dobře na E6, i když žádnou jinou notu tady nemáme na E6. Tak ono to, když jsou takhle dvě, prostě když se používají zvuky, co jsou takhle u sebe blízko, tak to dělá takový efekt, který já mám rád. OK, už se nám to seká. Já vím proč. Protože tady jede 5 zvuků na mode stretch, který hodně vyčerpává. Takže co my uděláme, naučil jsem se jednu věc, jak s tím bojovat. A udělám to následujícím způsobem. Vezmeme tady ten pattern 1, kde to všechno máme.
Klik sem pravým, dal jsem split by channel. Teď kliknu na tu horní, držím shift, kliknu na tu dolní. Teď to přetáhnu sem. A teď můžeme dělat následující věc. Nahrajeme si všechny ty parts jednotlivě, OK? Dáme, každá z nich bude takhle 2 bary dlouhá. A já to prostě jako prodloužím, fajn. A pak tady je ta flute, OK? Takže já udělám tohle. A teď jdem do Edisonu. To je tohle za zvuk. Jo, ten ani nehraje teď. To nám vůbec nevadí. Takže jdem do Edisonu. Kliknu na record, klikám na play a nechám to jet. A teď vlastně všechno to, co máme tady v tom playlistu, v těch aranžmentech, tak to projede, všechno se nahrává. Víte, proč jsem to udělal takhle dvojnásobně dlouhý? Proč jsem neudělal jenom jednu pár? Protože vždycky na konci dojíždějí ještě zvuky z té minulý, z té předešlý, OK? A já si to katnu tady, tady to si vezmu a tenhle začátek nechci, že jo? Nebo třeba se jaký bude hodit, ale chci mít začátek se zvukama z tady té předešlý melodie a pak chci mít ještě samostatně část, kde to vůbec není ta předešlá melodie. Nikdo, že to je maličkost, ale je to důležitý. Když už to děláme takhle, je důležitý to mít pořádně. Tak, tohle už nepotřebujeme. Katnu to. Teď dám tady tu šipičku vpravo nahoře. Držím to, dragnu to sem. Tak a teď máme všechno tohle nahraný. Ale už to nemá vliv na CPU. Takže i když jsem v pokoji, kde je teď mega vedro, tak díky tomu můj komp trošku nestíhá. Tak to můžeme řešit takhle. Spousta z vás určitě nemá jako dělo komp. Já taky nemám úplně nějaký jako super komp. Mám trošku dražší, nemám úplně základní, ale na tyhle věci by stejně asi bylo nejlepší mít třeba v tuhle chvíli připojenou zvukovku, že jo? Což já třeba vůbec nemám. Ale stejně se to dá obejít i tady tím. Takže když budete někde, nevím, někde pryč, budete mít jenom kompa, bude se vám to sekat, dělejte to takhle. Otevřete si Edison, z kterého teď musím smazat tu část, co jsem tam nahrál, protože když ji nesmažu, tak vždycky, když tady dám play, tak ona bude hrát zároveň tady v playlistu a zároveň bude hrát i v tom Edisonu. A pak to dělá bordel. A nejhorší na tom je, že to vůbec není vidět, že to hraje najednou. To je většinou ten Edison člověk má vyplay a v něm hraje věc, o který vy ani nevíte a úplně vám to ničí celý beat prostě. Takže to je další věc, co jsem se naučil. Pojďme si to pustit. Víte co? Ještě abych si zrychlil komp trošku, tak všechny tady ty odmažu. Všechno to odmažu. Normálně, kdybych tady neměl tak vypjatej komp, tak bych to tam nechal. Kdyby náhodou třeba se to jakoby občas může hodit se chtít vrátit o krok zpátky. Ale v tuhle chvíli my máme všechny melodie, co jsme chtěli. Nahráli jsme si to přes Edison a teď už to prostě můžu odmazat. A naučím vás, ne, to vás naučím až příště. Teď to odklikáme takhle ručně. A v příštích dílech mám v plánu udělat díl, kde budu učit jenom tipy a triky. OK? Něco, co ještě většina z vás nejspíš nezná, různý funkce, na který jsem přišel, jak ze zahraničních tutoriálů, tak věci, na který jsem přišel sám. OK, takže teď si jdem zpátky do tady toho playlistu. Komp by měl být úplně nevytížený, myslím si, že teď by se to sekat určitě nemělo. Katnem si to takhle a teď máme vlastně celkem nenáročný file, tady ten loop. A já vezmu vždycky jenom tady tu druhou, tak asi to vytahám, jenom ty, co chci. Jak jsem vám předtím říkal, proč si tyhle, už jsem to vysvětloval. Tady dám mute a zkusíme to, jak to bude znít. Dám si je takhle nad sebe. Ať se mi nemíchají mezi sebe, protože vypadají podobně. A teď přidám další. Vidíte, vůbec nic se neseká. Před chvilkou už to začal se to chtít sekat. Já jsem řekl, fuck you bitch. Nebudeš se sekat. Dlouho jsem tady s tím bojoval, přišel jsem na to, jak se to řeší nejlíp. Člověk si prostě vytvoří, nahraje si to,
všechny ty efekty, které předtím procházely skrz, už nemusí procházet skrz, OK, teď je to bez efektů. Máme přesně tu melodii, co jsme chtěli a teď s tím můžeme dál pracovat. To neznamená, že teď nemůžeme přidávat nové efekty, v tom je to dobrý, že ty jsou teď jakoby, nejsou žádný efekty na těch melodích. Takže já můžu ještě jakkoliv dál pracovat s tím. Tohle už nepotřebujeme, to smažu. Jo, takže beat začne tímhle. Pak to najde do tohohle a přidáme pattern 20. Chyba. A tady začnou drums, ty budou právě v tom patternu. Necháme to takhle. Jo, tak tohle, tomuhle by se hodil třeba reverb, OK? Takže dáme si to na desítku, Fruity Reverb 2, a dávám pravý tlačítko, Voodoo 808 Reverb 1 a pustíme si to. Reverb je moc dlouhý, takže ho zkrátím. Jo, a tady tu melodii dám Make Unique. Tím se mi vytvoří nový file. Cokoliv s ním udělám, tak nebude mít vliv na tady ten zbytek. OK? Tady to bude samostatná jednotka. Ty to posunu dolů, zapnem to a dávám command a kliknu na to světýlko tady. Jo, a teď můžu to dát třeba takhle pitch dolů. Pustíme si, jak to zní. Jsem zvědavý, jak to bude znít. Ono se to musí jakoby uložit tady a hned to půjde. A teď by to mělo... to nezní dobře. Tohle by mohlo. Ne, tohle mě nebaví. Jo, tak mě třeba nebaví tady to, čím to začíná, ta flute. Myslel jsem si, že to bude dobrý nápad, není to dobrý nápad, OK. Takže to dáme jenom takhle na tuhle část, ať to je trošku různorodý ten loop. A teď už máme docela, jako, dalo by se říct, komplikovanou věc. A už chybí jenom drums, takže pojďme si posílit, jak to zní celý. A vymyslím mezi tím tady drums. Jo, mě tady vadí ještě jedna věc. Tý melodii musíme tam přidat Fruity Parametric EQ 2 ještě. Takže jako zase přidávám další a další efekty, ale proč ne? Jo, přesně tahle část. Přesně tohle mi tam vadí. Jo? Už není dominantní to, co mi vadilo, takže fajn, takhle mě baví ten loop. Teď co udělám, znova to nahraju do Edisonu, OK? Takhle jak to je, tak to je přesně jak to chci. Přidal jsem efekty, tak teď můžu dát play. Nechám to nahrát, jako předtím, už to znáte. A jakmile to bude nahraný, tak s tím budem dál pracovat. Možná něco obrátím. Že to dám prostě v obráceně. Dám reverse, to uvidíte za chvilku. Uvidíme, jak to bude fungovat. Třeba to nebude fungovat vůbec, ale když se nahrajou ty loopy takhle, tak to vůbec není žádný problém. Většinou, co se stává, je, že člověk použije gross beat a ten gross beat dělá to, že jakmile ta melodie hraje hned na začátku, tak ten gross beat, než najede, než si to uvědomí, tu melodii, tak udělá takovou pauzu třeba na začátku. To mi vždycky hrozně vadilo a tímhle se to dá vyřešit. Že člověk si nahraje přesně tu pasáž a pak si to ještě ostříhá, jak potřebuje. Tak tohle už nepotřebujeme nahrát. Bomba. Takže
Teď máme Edison, zmenším ho, přitáhneme ho sem, jo, přitáhneme ho sem, takhle, tohle můžeme už zlikvidovat, to označím, dávám command X, nebo Ctrl X, a pustíme si to. Bomba, prostě všichni víme, jak to zní. Teď jsme to nahrávali. A teď jdem do Friendly Ghosts, drum kitu. Mimochodem, každý z vás, kdo má zájem o mý zvuky, tak dělám na novém drum kitu. Už je skoro hotovej. Mám 808 hotový, hi-hats mám hotový, prostě většinu zvuků. Myslím si, že přidám ještě takových 30 zvuků a bude to ready. Budeme mít Voodoo 808 drum kit na rok 2021, OK? Sice tady ten je furt v pohodě, rád ho používám, používám ho v každém tutoriálu. Udělal jsem s ním stovky beatů, ale jsou určitý věci, které jsem si neuvědomil, když jsem dělal tady ten drum kit. Mluvím o tom, že jsem přišel na nový druhy 808s, na nový druhy basy, který určitě stojí za to mít v takovémhle drum kitu. A začal jsem experimentovat, vytvářet tady ty zvuky. A pro vás už brzo budou ready. Takže kdo máte zájem o tenhle drum kit, klidně napište komentář, ať vím, že to má cenu. Třeba to budu mít ještě o to rychlejší. Takže přidáme hi-hats. Jo, jasně, tady to blbě začíná, takže to skorigujeme. Zapneme metronom. Musíme tady ten sample start vychytat správně. Začíná to dobře? Tak znova. Ono jak to je dlouhý loop, tak se to špatně chytá, ale já to chytám. Ale víš co? Víte co? Já to prostě si takhle přiblížím, to bude jednodušší. Další věc. Když to prostě nejde, najděte jiný způsob. Takže dal jsem si none, OK. Tady v tom magnetu, abych to neměl na cell nebo line. Vezmu to, přetáhnu to a teď už by to mělo sedět přesně. Jo, vidím i, že to přesně začíná tam, kde chci. Tohle je důležitý, protože člověk většinou, když začíná dělat beaty, tady v tom jsem dělal hrozný chyby. OK. A teď, protože jsem to posunul ručně, tak bych si měl to katnout přesně tady na konci, ať máme perfektní loop. Když tohle neudělám, je to snadný si toho nevšimnout. Když to neudělám, tak to zničí celý beat. Takže pojďme si poslechnout, jak to zní s těma drums. Jo, jasně. Já to prodloužím takhle. Nakonec. Dál jsem Shift 2. Poslechneme si to. Přijáme klep. Hell klep. Jeden z mých nejoblíbenějších claps. Přidáme kick, zombie kick. Můj oblíbený kick, který používám v každém tutoriálu, by se dalo říct. Dáme to na jedničku a zatímco ten kick máme na mixer channelu 1, přidáme Fruity Parametric EQ, přidám bass, přidám sub bass a na master top secret shit, který říkám v každém tutoriálu, co dávám na master, je soft clip. Jo. Ty hi-hats jsou moc basic. Občas takovýhle hi-hats fungují, ale dneska to není. Dneska to není.
To se tam hodí. Většinou takovéhle efekty já je dávám rád do těch drum kitů a do one shot kitů. A najdete v každém one shot kitu, co jsem vydal, tak najdete nějaký efekty. A i v drum kitech to mám. Protože oni dokážou jakoby dotvořit tu atmosféru, co se mi na nich líbí. Když se to udělá moc, tak to může zničit atmosféru. Takže člověk by si měl dávat pozor, co tam dává, ale myslím si, že tohle třeba. Naladíme to. Jo, a na tu třináctku, on ten efekt je fajn, ale když bude mít vejšky, tak bude hrozně rušit. Já ho dám až sem. Ale není naladěný správně. Takhle? To by mohl. Jo. A víte co? Já udělám jednu věc. Když jsem tady mluvil o tom drum kitu, tak já použiju zvuk z toho drum kitu, OK? Kde ho mám? Drum kit 2021, už ho vidím. Takže, 808, vyberám nějaký dobrý zvuk, co by na to? To tohle. Budu přesto mluvit, abyste si to nemohli vystříhat. Ale přesně tenhle zvuk. Tohle je to přesně, o čem jsem mluvil. Když jsem dělal ten drum kit předtím, nenapadlo mě dát tam takovýhle zvuk. Myslel jsem si, že není potřeba. Protože jsem to dělal minulý rok, tehdy jsem vůbec takovýhle zvuky nepoužíval. A dneska. Dneska žiju tady z těch zvuků, OK. Ve všech beatech, který mají podle mě potenciál, co jsem dělal, často tam je takováhle 808. A proto jsem to dal i do tohohle drum kitu. Takže pojďme ji zkusit. Jo, přesně takhle. A doděláme ještě tu basovou část, protože tam je to docela slabý z toho loopu, co tam jede jako melodie. A OK, dáme normalize, dáme cut self. Je off, takhle. Jo. Heavy. Já bych to možná dal až tady později. Jo, podle mě je to banger. Přesně jak jsem to chtěl. Takže tam je víc basových linek, ale když se nerušejí mezi sebou, když kooperujou, aby ta melodie prostě šla, jako aby to fungovalo, tak je všechno v pořádku. Normálně tady to nedělám, ale tady to je jako srdcovka, očividně tady ten. Já mám nápad. Ještě tady tu melodii skopíruju znova. Dávám make unique. A nechám to načíst samozřejmě. Rozkliknu ji, dávám pitch úplně nahoru. OK. A zase necháme to načíst a pustíme si, jak to zní bez toho. A teď to celý vezmu a zkrátím to o půlku. Ne. Já to celý vezmu, dám stretch a zkrátím to o půlku. Necháme to načíst a posekneme si to. Zdravě. A ten pitch by měl být tam, kde byl, to nemělo cenu.
Takže jak má strašte, poslechneme si. Dáme to na 17. Přidávám Grossbeat. Grossbeat a dáme Voodoo 808 Black Magic. No, tak přesně tady to bude končit. Poslechneme si to s tou původní melodií a uvidíme, jestli to je dobrý nebo blbý. Ježiš, to jsem nechtěl. To jsem nechtěl. Tak znova, zpátky. Protože máme za play stretch, já jsem na to zapomněl. Což se vám určitě taky děje občas, že člověk prostě, když s tím třeba ještě moc neumí, tak mu tady ujede úplně, že tady má za play stretch. Teď teda nevím, co se děje, protože to... Jo, on je tady. Dobrý, takže posekneme si to, jak to zní. Trošku to slumím, ať to jenom tak dotváří ty melody. Tady už by měl hrát nějaký drums, ať to není úplně nudný. To měl hrát tady. Tak tohle mě nebaví. A vím přesně, co tam má být. Tam má být jedna věc, co já dělám už dlouhý roky. Jiný producers by vám tohle neukázali, já vám ukážu přesně to, jak to mám nastavený já. Je to takový Mike Will Made It efekt. Dal jsem Create Automation Clip a teď kliknu sem. Tohle všechno stáhneme dolů, klikám pravým tlačítkem, OK. A kde už to začne? Jo, teď uděláme jakovýhle nájezd, to je důležitý. To si hlídejte u automation clipů, protože lepší takovýhle nájezd, než přesný nájezd, že to vyplí dokonce a pak to nejde. Protože v tom pak prská hrozně a to nechcem nikdy, že jo. Teď by to mělo zase tímhle. Já nevím tady s tím koncem, úplně to nefílem. Jo, a ještě jednu věc udělám. Tady tu 808 dám clone, naklonuji, dávám command C, tady třeba na 31, command V, hodím ji sem a dám ji úplně na začátek, aby ta basa do určitý míry hrála už na začátku. Ale nebude tam slyšet žádný hloubky tam nebudou slyšet. To je důležitý, protože my potřebujeme, aby tam byl nějaký build-up, aby to nezačalo už 808-kou, to já úplně nedělám vždycky. Samozřejmě jsou beaty, kde se to hodí, ale tohle není jeden z nich. Takže pojďme si to poslechnout.
No jasně, a díky tomu, že já jsem tohle udělal, tak to intro už nemusí být tak rychlý, může to najíždět třeba takhle další dobu. Myslím si, že to nebude vadit, kdy začne nájezd na 14. vteřině, to je úplně v pohodě. Takže dáme na začátek, ještě prodloužíme tu melodii. Takhle a pustíme si to od začátku. Jo, a tady je blbě ten efekt. Takže ono by to jakoby mohlo takhle najet. Mohlo takhle jakoby vyjet z té hloubky. Takhle. Jo, takhle nějak. A ten efekt bude až tady. A ten, když to začne tady. Jo. Myslím si, že takhle to bude fungovat. Tady mi to nesedí počtama. 1, 2, 3. Takhle jak by to mělo být. OK. První sloka. Teda 1, 2, 3, 4. OK. Tohle necítím. Se necítím tady ten konec, mi se to nelíbí. Chci to ukládat ještě. Jo, to zní v pohodě. To by tam mělo být celou dobu. OK, takže to intro prostě už se tady nebude opakovat. To intro je v pohodě na začátku, už ho nepotřebujeme. Označím si tady tu část. Době, já jsem se překlik. Označíme si tuhle část. Paně jsem to katnul tady. Tak, znova označím ten konec tady. A tady to chce taky katnout, OK. Fajn. Označíme to. Dáme command B. Teď se to hodilo víc dozadu, než jsem chtěl, ale většinou to funguje. To command B, měl byste to taky používat. Tak a teď se poslechneme, jak zní ten přechod. No, ono by to mělo najet dřív. Tady je moc dlouhá pauza na začátku. Měl jsem, že mám označení všechno. Takže prostě tady to pryč. Najede to tady. A... to smažu. Něco tady nesedí. Jo. Jo. Ne, já jsem tady udělal něco blbě. Já prostě nefíluju vůbec tady to, co jsem tam přidal. Vím, že to jsou maličkosti, no, někdo už by to vůbec neřešil, ale mně prostě mě přijde, že ten beat v tuhle chvíli ztrácí dynamiku a to je škoda. Ten beat by měl být banger. Když už to tady dělám 40 minut, tak je to hit, OK. Takže tohle smažu, ten konec prostě ne.
Tak, dávam command A, dám command B, tady z toho patternu 20, vytáhnem jenom klep, dám tady command C, do patternu 37, dávám command B, teda command V, a teď tady na to intro, teď si tady dáme klep. Přesně jak mě to baví. Takže kolik to má? Má to 2 minuty na dílku, máme hotový beat. Pustím ho od zdola. Díky všem, kdo jste byli u toho dneska, díky všem, kdo jste se koukali. Zkouším tady nový setup. Mám tady připojený jiný mikrofon. Jsem v druhém studiu, co mám nahoře. A snažím se trošku upgradenout to, co tady dělám. Takže dejte mi vědět, jestli se vám to líbilo dneska. Dejte mi vidět, jestli ten beat je banger, nebo jestli je to trash. Podle mě je to dobrý beat, OK. Přemýšlím, kdo by na to měl narepovat. Myslím si, že třeba Viktor Šín by na to zněl skvěle. A moc vám děkuju, že jste koukali dneska. kam si dám ruce? OK, mega si vážím toho, že jste koukali. Díky všem, kdo kupujete můj merch. Dokupujete můj drum kit, můj one shot kit, jedničku i dvojku, myslím si, že oba jsou furt relevantní. A těšte se na novej drum kit, protože já už to fakt mám skoro hotový. A mega se těším, až s tím budu moct pracovat, protože vidíte, jak dopad dnešní beat. Ten tak dopad hlavně i kvůli tomu, že jsem tam dal tu 808 z toho novýho drum kitu. Myslím si, že to byl dobrý krok a už se nemůžu dočkat, až to dropnu a budete s tím dělat beaty taky, protože fakt si dávám mega záležet. Díky, že koukáte. Čau.